Jak vlastně fotografovat noční oblohu? Prozradí nám to astrofotograf Petr Horálek. No, jak vlastně můžeme fotografovat noční oblohu? To je velká otázka a pochopitelně není to tak snadné zodpovědět jenom několika málo větami, ale přesto se pokusím aspoň naznačit. Základním takovým předpokladem při focení noční oblohy je to, že bohužel, ať chcete nebo ne, tak musíte používat delší expozice, abyste například zaznamenali mléčnou dráhu, případně meteorické roje a podobně. A abyste vůbec takového nějakého pěkného výsledku docílili, tak první, co potřebujete úplně v základu, je stativ. Dneska už se nedá, samozřejmě máte mobily, ale i tak se nedá fotografovat velice dobře s mobilem noční obloha a samozřejmě i tak je lepší spíše se vybavit nějakým lepším fotoaparátem, například nějakou plnoformátovou zrcadlovkou. No a pak už jenom záleží na tom, co přesně fotografujete. Pokud jde třeba o meteorické roje, tak nejlepší je si lehnout jenom do trávy, vedle sebe mít stativ, na stativu foťák, na foťáku nějaký širokouhlý objektiv a na foťáku nastavit sekvenční snímání, které bude teda probíhat třeba i celou noc, budete dělat delší expozice a budete doufat, že vám do toho zorného pole nějaký ten meteor zaletí. Pokud budete chtít fotit třeba mléčnou dráhu, tak podstatné je si uvědomit, že největším nepřítelem není třeba neznalost fotografování, ale právě takzvané světelné znečištění, které nám teda velice znevýhodňuje fotografování, ale i pozorování noční oblohy. Takže si musíte především najít nějaké místo, kde je tmavé nebe a teprve s tímto místem začít testovat vaše fotografické možnosti. No a pak už jde jenom o to, jakou máte výbavu. Například na fotografování mléčné dráhy vám postačí, když budete mít světelný objektiv, který budete mít právě na nějakém tom plnoformátovém fotoaparátu, díky kterému nebudete mít třeba tak velký šum a budete fotit takzvaně panoramaticky po několika sekvencích za sebou a potom ty fotografie pěkně poskládáte a upravíte tak, aby to bylo, řekněme, fyzikálně korektní. Samozřejmě můžeme se o tom bavit ještě mnohem a mnohem víc, protože těch technik a možností je opravdu mnoho. Pokud byste měli opravdu zájem, jak si prohloubit ty znalosti, tak se více dovíte samozřejmě i na mojich fotografických workshopech.